A v tuto chvíli si dovolím také odstartovat prodej slosovatelné sbírky. Cena jednoho losu je 10 korun a pokud už jste procházeli tady kolem toho modrého stanu, tady bude ten prodej probíhat, tak hlavními cenami pro letošní rok jsou elektrokoloběžka, vysavač a kávovar. Já bych chtěl jenom dodat, že výnos té naší sbírky bude určen postiženým obcím v Jihomoravském kraji. Takže si myslím, že je ta sbírka celkem smysluplná a i ty ceny nejsou nejhorší. Díky. Tak v tuto chvíli od nás z organizačního týmu vše. Užívejte a teď hlavně děti s Hopsalínem. Helenka tady byla nejdříve, děti. Já jsem vám to říkal, kdo tady přiběhne nejdřív, má šampaňo. Alenko, ale aby to nebylo jenom tak, to šampaňo ti samozřejmě přidám. Ale všem dětem, ahoj. Tak všem dětem musíš prozradit, hele, nějakou pohádku, co říkáš? O červené karkulce, koho spapal vlk? Červenou karkulku a koho ještě? Babičku, je to pravda, děti? A kdo jim přišel na pomoc? Myslivec, a co udělal? Rozparal mu břicho, že? Kameň a ten se skutal do studny a utopil se. Tady je tvoje šampaňo. No já jsem to říkal. Kdo chce další šampaňský, děti? Děcka, možná později budeme rozdávat, ano. Ale všechny děti pozvu na kolotoč. Chcete? Děcka, já mám jenom takový virtuální kolotoč, jenom mamka vykulila oči, protože to slovo zná celý rok. Děti, já si myslím, že se na tom kolotoči taky svezeme. Co říkáte? Víte, jak se jezdí na kolotoči? Tak zkusíme, jo? Tak a koho na tom kolotoči dneska svezeme? Samozřejmě všechny děti. A tuhle tu, kdo to je? Opice, ona se nám schovala, že? Vypadá jak Batman, že je to tak, děcka? A kdo to je Batman? Je to pavoučí muž nebo netopíří muž? Co myslíte? Výborně. A jak se jmenuje ten pavoučí muž? Znáte jej? Ty brďo, vy jste takový znáci, tak já věřím tomu, že budeme rozdávat další odměny. Kdo chce další odměnu, děcka, zvedá ruce. Obě dvě. Hele, budeme kakat jabličky, ale vy to určitě neumíte. Tak to zkusíme za chviličku. Ty už si opice, jo, já jsem vás chtěl přečarovat. Tak to zkusíme všichni. Já řeknu, ať si kluk nebo holčička, ať je z tebe na chviličku usměvavá opička. A teď to zkusíme všichni, ano? Tak, a já nejlépe hejbající dvě opičky, kluka a holku, odměním nějakou odměnou. Jste nachystané, děti? Já neslyším, jste nachystaní? Tak to můžeme rozparádit. Nemusíte tam stát na trávě, pojďte tady na betonovou plochu, ať se vám nepodvrtne nožička. A já si myslím, že už je tady písnička. 3, 2, 1, startujeme. Kluci a holky, takhle jdeme to rozpleskat. Pojďte. A pozor. A když se u nás v Africe narodila opice, seděla se zvířata, rohatá i chlupatá, poskakují jako opice. A ukážeme, co opička vidí, musí řady lidí, pozoruje ptáky a dělá to taky. Co opička vidí, musí řady lidí, pozoruje ptáky. Když se u nás v Africe narodila opice, seběla se zvířata, rohatá i chlupatá, poskakují jako opice. Co opička vidí, u zvířat i lidí, pozoruje ptáky a dělá to taky. Co opička vidí, u zvířat i lidí, pozoruje ptáky. Tak se máte tady kamarády, jdeme se objímat. Kamarádky objímáme, mamku obejmeme, možná taky tuhle tu mamku, děcka. Když se u nás Africe narodila opice, seběla se zvířata, rohatá i chlupatá, poskakují jako opice. Co opička vidí, musí řady lidí, lidí, pozoruje ptáky a dělá to, co ty.
za uši a točí se do kouku. Když se u nás v Africe narodila opice, seděla se zvířatá, rohatá i chlupatá, poskakují jako opice. Z opička vidí, musí na ty lidi, pozoruje ptáky a dělá to taky. Z opička vidí, musí na ty lidi, pozoruje ptáky a dělá to, co ty. A co máš dělat? Dělá opičky a vykřikuje. Takhle si zatleskáme, děti. Tak, teď udělejte krásnou sochu. A já jdu pro odměny, protože já budu odměňovat nejlépe hejbajícího kluka a nejlépe hejbající holku. Tak, já začnu tady z kraje. Seš to ty, byl jsi úžasný a my ti zatleskáme. Tak, kde je ta malá hodnota? Tady seš, ty se z mě přestěhovala. No tady máš taky. Tak zatleskejte. Hele, a ostatní nezoufejte, děti. Další darečky se budou rozdávat. Hele, a kdo na... No. Dobře, tak se netahej za uši. Hele, za ty uši se už nebudeme tahat, protože na to zvířátko, na které teď pomyšlím, to zvířátko se netahá za uši, děti. A to je dobře, že tě to nebolí. Hele, ty máš krásné pruhy jako jedno zvířátko. Kdyby si jim měla černé a bílé, tak by to bylo, děti, co? Zebra. Přesně tak, zebra. Hele, umíte ji namalovat? Zkusíme ji namalovat? Tak na... dostaneš taky odměnu, když se mnou budeš malovat. Teďka jo, tak pozor, nachystej obě dvě ruce. A jdeme, jakou barvu potřebujeme? Černou a bílou. Černá bílá, černá bílá, černá bílá, černá bílá. Ze strany na stranu malujeme. A teď pozor. Dvě oči. Tak, očička už máme. Kolem toho namalujeme dva trojúhelníky. A ty jsi vzpomněla ocásek, jo? Takže udělejte ocásky. Tak, výborně. A teďka podívejte se na toho pána, který má tu čepici na hlavě, kšiltovka se tomu říká. On se krásně usmívá, protože asi ví moji otázku. Jak se pozná zebří kluk od zebří holky? Zebří kluk. Nevíte, jo? Taťka to neví. Či je to taťka děcka? Ne. Či je to taťka? Jo, ty jsi tady s babičkou. Babička to určitě bude vědět, hele. Tak a vy to víte, jak se pozná zebří kluk od zebří holky? A chcete to vědět? Přesně tak, taťko, vidíte to, taková malá holka to ví. Jedna má šličku, že jo? Tak poznáme zebří holčičku. Výborně, ukaž, kolik je pět. Úžasné, kdo má pět roku, zvedne ruku. Kdo má šest? Kdo je v důchodu? Dobře, tak. Takže jdeme na to. Tři, dva, jedna, startujeme. Je tady děti zebra a jdeme to pěkně roztleskat. A budeme hopnout jako ty zebry, jo? Já už vidím zebru, děti. Pojď, hezky. A takhle zatleskáme a pozor, písničku, že tady máme. A když si vezme zebra do hlavy, že jí druhovaní to žít nebaví. Mašličku a ty každý
Tleskáme holkám, holky, klukům. Tak co? Zaznamená.